Dobrý den, vítám vás u pravidelného Houston magazínu, kde každý měsíc probíráme různé nákupní témata. Dnešní díl nese název o funkcích, které šetří čas. V následujících 15 minutách bych vám rád představil šablony a kopírování tendrů, tedy jak si nastavit různé uživatelské šablony, jak si zpříjemnit práci s Tenderboxem prostřednictvím kopírování výběrových řízení, co a kde lze zrychlit, co lze zjednodušit. Tato prezentace je rovněž doplněna o praktické print screeny přímo z našeho softwaru Tenderbox. A v závěru bychom si dali krátké shrnutí a prostor bude pro vaše dotazy a následné odpovědi. Pokud budete mít během tohoto webináře kdokoliv z vás nějaký dotaz, můžete využít k dotazům aplikaci Slido po pravé straně. A toto jsou funkcionality, které by vám měly zpříjemnit práci s Tenderboxem. Jedná se o především kopírování tendrů, nastavení různých uživatelských šablon. Máme v systému i takzvané šablony volitelných podmínek, kdy nemusíte hodnotit na cenu, ale do hodnocení vstupují i necenová kritéria. Používáte je například často, lze vytvořit nějakou šablonu, která bude pro vás ideální. Poslední je šablony pozvánek, tedy můžete si opět vytvořit šablonu dle vlastní potřeby na různé typy tendrů. A poslední je takzvaný katalog položek, je to specifický modul a ten si ukážeme v úplném závěru. Co se týče první funkce, která by vám měla zpříjemnit proces a celkově nastavování v systému Tenderbox, je kopírování tendrů. V prvním screenu, který se vám právě ukazuji, ten vidíte vždy, když se přihlásíte do našeho softwaru. No, vidíte zde přehled určitých tendrů a vždycky máte možnost takzvané kopie. Stačí pomocí dvou kliknutí kliknout na ikonu sešitku, přičemž můžete skopírovat celý tento tender. Vyskočí vám pouze okno, kde si umístíte tender do příslušné kategorie. Standardně ještě tam míváte dvě funkci, zda chcete kopírovat včetně nabídek a včetně hodnot volitelných podmínek. Pokud děláte prostou kopii tohoto tendru, necháváte obě funkce odškrtnuté, kliknete na kopírovat a následně tender skopírujete. Co to znamená, že tender se skopíruje? To znamená, že přenesete kompletní nastavení tendru a můžete s ním dále pracovat. Tedy přenesou se vám nastavené kola, přenesou se vám účastníci, přenesou se vám položky včetně poptávaného množství případných obrázků a příloh, přenese se vám volitelná podmínka, přenese se vám i pozvánka, rovněž včetně příloh. A tohleto kopírování vám usnadní práci s tendru. To znamená, že pokud máte tender, který už jste realizovali minule, 2 týdny, měsíc, rok zpátky, prostřednictvím tohoto kouzelného tlačítka si ten tender můžete skopírovat a následně už jenom doupravit, jako je například název toho tendru, protože se přenese název kopie, takže jenom upravíte název tendru, upravíte harmonogram na kol tak, ať vám sedí s vyhlášením tohoto výběrového řízení, prakticky zkontrolujete účastníky položky a můžete odesílat pozvánky. Za mě se jedná o asi nejoblíbenější a nejlepší funkci v našem systému, a to z toho důvodu, že nemusíte vytvářet celý tender znova, ale prakticky 2 kliknutími si tender přenesete a můžete ho vyhlásit, aniž byste ho nastavovali od úplných základů. Pokud nemáte aktivní management uživatelů a vidíte i tendry od svých kolegů, nemusíte se bát, můžete skopírovat i tender od svého kolegy či kolegyně a to nastavení se vám kompletně přenese a můžete tedy tender nastavit už s nějakým počátečními informací, které nastavil váš kolega. Toto bylo kopírování tendru. Druhou možností, jak si ulehčit práci v našem systému, jsou takzvané uživatelské šablony. Tedy můžete, pokud máte tender nějaký podobný a využíváte jej častěji na danou kategorii, uložit si jej jako uživatelskou šablonu. To znamená, že nemůžete si nastavit harmonogram, můžete si tam vložit i účastníky, které často v rámci této kategorie a tohoto tendru zvete a následně vytvořit uživatelskou šablonu tak, abyste ji používali nejen vy,
ale i vaši kolegové. Druhý print screen, který jsem právě zobrazil, tak tam, kde se nachází ta uživatelská šablona. Těch uživatelských šablon může být prakticky neomezeně, můžete ji sdílet v rámci Podsíně s ostatními kolegy. A opět by vám to mělo ulehčit tuto práci, a to z toho důvodu, že pokud máte v té dané kategorii a v tomto výběrovém řízení podobné typy, tak prostřednictvím této uživatelské šablony opět zpříjemníte a především zlehčíte práci s Tenderboxem. Uživatelské šablony bývají často využívány především z toho důvodu, že klienti mívají šablony na určité kategorie, jako je třeba zdravotnický materiál, hutní materiál, kancelářské potřeby, kde se často mění položky, ale zachovává se například harmonogram kol, zachovávají se i pozvánky a často se jenom mění účastníci. Případně editujete ještě dané položky s tím, že taky můžou tam být určité přílohy, které bývají často součástí toho daného tendru, a proto by vám uživatelská šablona měla tu práci s následujícím výběrovým řízením především zjednodušit, zlehčit a taky zpříjemnit. Toto byly šablony uživatelské. Ještě existují šablony volitelných podmínek. Volitelné podmínky najdete v každém tendru v sekci volitelné podmínky a můžete si vytvořit i podmínku ze vzoru. V tomto print screenu ta funkce je modře, to znamená, že je potřeba mít zapnutého takzvaného Fedjoa. Fedjoa naleznete opět v každém tendru po levé straně pod našimi kontakty na podporu. A volitelné podmínky znamená, že nějaké zpřesnění tendru. Můžete mít tender na cenu, ale chcete, aby nějaké hodnoty vám vložili tedy necenové účastníci přímo do aukční síně, lze si i zde vytvořit tu podmínku ze vzoru. Týká se to tedy zejména škálových volitelných podmínek. Tady v následujícím print screenu vidíte jenom náznak, jaké volitelné podmínky jsou oblíbené, to znamená zvolíte povahu rostoucí, čím vyšší, tím lepší, klesající, čím nižší, tím lepší, zvolíte název, zvolíte výběr, přidáte a tím pádem opět můžete si takto ulehčit práci a nemusíte vždycky tu škálovou volitelnou podmínku vytvářet znova. Opět není to nějakým způsobem omezené, těch volitelných podmínek ze vzoru, které si můžete vytvořit, může být neomezené množství a zase stejně tak ten rozsah, tedy ty hodnoty k těm škálovým volitelným podmínkám můžete zvolit dle libosti. Třetí oblíbenou funkcionalitou a prací, která vám může Tenderbox zjednodušit, jsou šablony pozvánek. To znamená, že pohybujeme se v sekci pozvánka. Opět musíte mít zapnutého Fedjoa. Fedjoa ten tak na okraj to rozšiřuje a zase skrývá méně používané funkcionality, respektive zjednoduší vám to v tom, že máte těch funkcionalit na první pohled méně. Přes ten Fedjoa ale tady v tomto případě je dobré vědět, že se vám odkryje text pozvánky, editace záhlaví a text pozvánky odkaz. To znamená, že vy si můžete přidat určité části pozvánky, které bývají standardní pro vás a chcete je mít v každém výběrovém řízení. My tady máme například uvedené informace o společnosti. Často ale klienti mívají součástí pozvánky například nějaký GDPR souhlas. Bývá tam i například přiložené NDAčko. Můžou tam být souhlas s obchodními podmínkami. Něco podobného a tady to lze upravit. Stejně tak i e-mail, který účastníkům odchází. Vy, když posíláte pozvánku účastníkům do výběrového řízení, tak tam bývá standardní text Dobrý den, zveme vás do výběrového řízení, kterou vyhlašuje společnost ABC. Pokud vám tento text nevyhovuje, opět si ji můžete nadefinovat a uložit si jako šablonu pozvánky. To znamená, že nemusíte to pokaždé upravovat, čili náhled pozvánky, jestli to opravdu odchází s tím textem, který má být, jestli tam jsou ty přílohy, které tam mají být. Už tohle to neřešíte, máte nastavenou šablonu pozvánky a ve finále jenom přidáte přibližně nějaké info, které by ještě mělo zpřesnit ten daný tender a můžete účastníkům jej odeslat. Opět, tak jako je tomu v případě uživatelských šablon, neexistuje nějaké omezené množství na uživatelské pozvánky, může jich být samozřejmě více
s tím rozdílem, že ty pozvánky bývají také formovány na kategorie opět například hutní a zdravotnický materiál, může to být zase nějaká kancelářina, případně nějaké potraviny a tak dále, čili ty šablony pozvánek opět máte k dispozici a rovněž jich může být i neomezené množství. Tady jenom na druhém screenu je, jak to přesně vypadá, že můžete editovat si tu danou pozvánku, přímo tu danou část, vložit příslušný text a přes ten náhled pozvánky HTML vždycky vidíte, jestli jste to napsali správně a pokud to, co vidíte vy na svých obrazovkách, tak to uvidí i dodavatel, když mu ta pozvánka přijde a klikne si na příslušný odkaz, ty podmínky a předmět naleznete zde. No a posledním vlastně je katalog položek. Ten katalog položek se nachází v sekci položky. Pokud jej nevidíte ani přes toho Fedjoa, je pravděpodobné, že tento modul nemáte aktivní a v tom případě bych doporučil, abyste se obrátili na klientskou podporu, ideálně na houston@proebis.com a my vám ten katalog můžeme po nějaké dohodě zapnout. Co to vlastně je, ten katalog položek a k čemu slouží? Pokud ho máte aktivní, tak vy si můžete vytvořit katalogy položek. To znamená, přes tlačítko plus, tak jak jste zvykli přidávat položku, tak přidáte si nový katalog. Můžete ji nazvat například ta daná kancelářské potřeby, pouze uvedete jeho název a následně s tím daným katalogem budete pracovat. Tedy je potřeba k němu nahrát položky. Ty položky nahrajete ideálně přes ten import. Je to něco podobného, jako máte v tendru import položek. Stáhnete si vzor, nahrajete název položek, případně i poptávané množství, můžete k němu dodat obrázek, případně nějakou přílohu. A jakmile máte katalog položek připravený, můžete ho naimportovat s tím, že je dobré čas od času do něj se podívat, případně zaktualizovat, přidat nějakou položku, smazat nějakou položku a editovat nějaký obrázek, případně přidat nějakou přílohu. Jakou to má vlastně výhodu, ten katalog položek, a to především pro vaše kolegy. A to, když kliknete na vyhledávání položek, řekněme, že už ten katalog máte definovaný, máte název, máte položky, které ten katalog má obsahovat, tak následně přes vyhledávání položek můžete ty dané položky najít a rovnou je do toho tendru přidat. To znamená, že vyberete příslušný katalog, najdete si danou položku, můžete rovnou i upravit poptávané množství, klasicky, tak jak se zvykli u účastníků, zaškrtáte, dáte vybrat a tím pádem ty položky se přenesou do tendru. Tedy ve finále vy můžete kolegům udělat katalog položek a pokud máte tendr nebo tendry v dané kategorii, které míváte pravidelně, ale pouze liší se položkami podle toho, jak, co a kdy potřebujete nakoupit, tento katalog položek by vám měl opět ulehčit práci a to z toho důvodu, že nemusíte přes nějaké importní soubory vždycky ty položky stahovat, nahrávat, ale rovnou půjdete do toho katalogu položek a vyberete si ty příslušné položky, které mají být součástí tendru a následně si je přidáte už přímo do toho výběrového řízení a pokračujete s nastavením dále. Ten katalog položek není úplně hojně využívaný, přesto my ho máme k dispozici a domnívám se, že tohle by vám mělo zjednodušit práci především v tom případě, že máte tendry v té dané kategorii, vyhlašujete je často, ale bývají položky různé podle potřeby. Ten katalog by vám měl umožnit tu práci s tenderboxem zefektivnit. Samozřejmě zase platí tak, jak jsem říkal minule, a to znamená, že těch katalogů může být, domnívám se, taky neomezené množství. Ano, je s tím na začátku nějaká práce, ale mělo by vám to ve finále pomoct nejen vám, ale i především vašim kolegům, přičemž ten katalog položek totiž máte sdílený každý v rámci své vlastní domény. No a tohle už je prakticky shrnutí na závěr. To znamená, že funkce, které jsme si zde představili, tak by vám měly celkově tu práci s tenderboxem zjednodušit. Měly by vám ji zefektivnit a především by vám ji měly zpříjemnit. Co se týče těch, ať už to je kopírování nebo ty šablony, domnívám se, že nejlepší a nejoblíbenější funkce je to kopírování.
to znamená přenesení těch daných tendrů, rovnou vytvoření a přenesení účastníků, položek, kol a podobně. Druhou výhodou, které tyto funkce mají, je určitě efektivita. To znamená jednoduchost, rychlost, přehlednost a především snižujete určitě chybovost, protože pokud vy budete mít nadefinovaný nějaký katalog položek, nějakou uživatelskou šablonu, případně to kopírování, tak nejen, že si tu práci zefektivníte a zrychlíte, ale především se vyhnete nějaké chybovosti a nějakým zbytečným neduhám, které by vám měly ovlivnit ten tendr a případně prodlužovat zbytečně, když je tam nějaká drobná chybička. Toto bylo takové klasické jenom malé shrnutí na závěr a já bych vám moc rád poděkoval za pozornost. Doufám, že funkce, které jsem vám v tomto webináři představil, budou pro vás zajímavé a budete je chtít využít. No a samozřejmě k dispozici máte i klientskou podporu Houston, takže pokud byste potřebovali nějaké zpřesnění, neváhejte se telefonicky nebo e-mailem ozvat. Já vám ještě jednou moc krát děkuji za pozornost, přeji hezký zbytek dne a užívejte leto. Nashledanou a děkuji.